Tak, já vás chci všechny moc pozdravit a chtěla bych nahrát tohle krátký video s tím, že bych chtěla začít oslovovat jako větší množství lidí, protože jsem se rozhodla napsat knihu, jmenuje se Ráj na zemi a je to o neskutečný, když to řeknu, božský síle. Já vždycky bohyni označuju jako za lásku. Lásku, s který jsme přišli, do které se vrátíme. A chtěla jsem vlastně krátce pohovořit jenom o tom, že dnes jsem se setkala s jednou paní u lékaře, která mi říkala, no ale kdyby existoval Bůh, tak nebude tolik utrpení.